Tak nám přišel čas na vyhlášení výzvy s tandem M plus R a podíváme se teda, jak to dopadlo. Takže v měsíci květnu měl nejvíce výstupů v mužské kategorii Vity, je to 200 výstupů, zvítězil teda v mužích. V ženách má nejvíce Dary, 67 výstupů, zvítězila teda v ženách. Nyní vylosujeme zbylé 4 výherce poukazů a udělal jsem to tak, že jsem opět všechny výstupy zařadil do tabulky excelovské, přiřadil jsem ke každému výstupu číslo, to znamená, že máme tam v tombole nějakých 558 výstupů. Nyní se přepnu na generátor náhodných čísel. Tady jsem zadal, že teda budeme hledat od jedničky po 558 a hledáme 4 čísla. Nyní je vygeneruji a vidíme, že to je číslo 185, 267, 444 a 61. Nyní se podíváme zpátky do tabulky a budeme hledat tyto čísla v tabulce. Takže 185, 185 je želva malá, dále 267 je Katka 9, 444 je Šuk a Fon 10 a 61 máme opět Šuk a Fon 10, takže v tom případě musíme vylosovat ještě náhradního výherce, protože každý může vyhrát jenom jedno číslo. Z toho důvodu hledáme ještě teda jedno nové číslo a generujeme nového výherce. Je to 336. Takže 336 Evča. Tady. Vidíme ji. Takže to je všechno, gratulujeme vítězům. Pro poukazy se můžete zastavit v pondělí v AS Fitness. Tak se zatím mějte, ahoj.